Vítám vás, přátelé, u dalšího dílu našeho podcastu Jenosvět. Děkuji vám za podporu, za to, že nás sledujete. Případně dejte odběr na Hero, protože tyhle videa už z další části potom budou placený. A každopádně jsme viděli, že ty první díly měly úspěch, takže jsme rádi, že nám držíte palce. Čau Denisy, jak se máš? Čau Lukáši, hele, život, docela procesy, souvisí to s tématy, který jsem si vybral na zpracování a je to super. A dnešní téma, kosmický trauma, velmi to se mnou rezonuje, když jsem se na to připravoval, tak jsem si říkal, wow, to je téma, tak se na to těším. A proč jsi vybral vlastně vůbec tohle téma? Jednak mně přijde fascinující to, že jak se zajímám o hlubinnou psychologii, jungiánskou psychologii a gnosticismus, tak přirozeně Jung byl gnostik, to víme, a nicméně nikde v hlubinné psychologii jsem se nedočet, že by nějaký hlubinný psycholog spojil gnosticismus, právě ten gnostický kosmologický systém s pojetím traumatu. Objevil jsem tam ohromné množství paralel. Takže v zásadě ta dnešní přednáška bude rozdělena na takové dvě poloviny, kdy první polovinu budeme věnovat teorii traumatu nebo traumatologii, takže to bude trošku z začátku abstraktní, doporučuji bedlivě poslouchat a být trpělivý, protože potom to hezky rozvineme a myslím si, že to bude velmi jasný. A potom ta druhá polovina bude o gnostické kosmologii, kdy tyhle ty dva systémy srovnáme a to, co mi přijde fascinující, je, že tam existuje ohromné množství paralel, analogií a až se jako zdá, že ty hlubinní psychologové opisovali od gnostiků nebo gnostici opisovali od hlubinných psychologů, což je samozřejmě nesmysl, protože gnosticismus je mnohem starší, ale jak říká jeden autor, gnostikové v podstatě rozšířili svoji osobní zkušenost se svým vlastním nitrem na nějakou kosmickou veličinu, v podstatě na celý kosmos. Takže oni projikují svoji vnitřní zkušenost na celý kosmos. Takže proto je tam nejspíš mnoho paralel a sám Jung říká, domnívám se, jestli si to pamatuju dobře, že gnostici jsou jako první hlubinní psychologové. A což fakt je jako zajímavé, že u té gnóze, když byla na vzestupu, tak to bylo nějaký znamení doby, že tehdy se lidé jako mohutně obraceli do nitra, jako probíhala nějaká kolektivní introspekce, takže tady nejspíš jsou základy hlubinné psychologie. Dalo by se říct, Lukáši, že popisujeme vlastně, jak my tady, jak tak Jung, agnostici, že popisujeme úplně stejnou nějakou skutečnost, akorát trošku jiným jazykem doby, že vlastně to lidstvo má furt tendenci poznat, co je v našem nitru, pochopit, co se tady vlastně stalo, co se odehrálo, nebo jak to vidíš ty? Ale to je výborná otázka, protože my jsme hermetici, ten náš podcast je hermetický, takže já bych tady v podstatě připomenu tu základní tezi smaragdové desky, jak nahoře, tak dole, jak uvnitř, tak vně, kdy hermetici razí takový pravidlo, že tady existuje nějaká korespondence mezi lidským nitrem, tím makrokosmem, jako malým člověkem a tím velkým kosmickým člověkem nebo kosmem. Takže my můžeme vlastně jako říct z hlediska hermetismu, že to, co probíhá na té vnitřní rovině, to trauma, a potom můžeme jako anticipovat nebo rozšířit v podstatě jako na celý vesmír. Že jako to, co se odehrává na té mikroúrovni, se odehrává i na té kosmické úrovni. A gnostikové by řekli, že to je spíš jako naopak, že to, co proběhlo na té kosmické úrovni, se potom zrcadlí vnitru toho člověka. Takhle by to viděli ty hermetici, ale ten moderní světonázor jako upírá vlastně člověku to privilegium jako rozšiřovat tuhleto svoji osobní subjektivní zkušenost jako na celý vesmír, jakože to je nějaký jako přírodní kosmický proces. A to je v podstatě jako nějaký základní rozdíl tady těch paradigmat. Jo? To je vlastně podobný jako v kabale. Vlastně možná se toho dneska dotkneme, tam taky probíhají vlastně podobný procesy. Kabala má s hermetismem velmi blízko, tak se toho možná dneska ještě dotkneme. Jo. Super. Tak začneme, dáme se do toho. Já jsem v podstatě, já bych začal u něčeho, co bych nazval komplexová duše, kdy ti hlubinní psychologové upozorňují na to, že lidská osobnost nebo psyché není žádná monolitická, kompaktní, homogenní jednota, ale že spíš bychom měli tu psyché nazírat jako konglomerát nejrůznějších psychických sil, komplexů, archetypů a tak dále. Takže je to jako polyteistický psychický systém,
Jako mnohočetná jednota, jo, kdy ta osobnost se stává z určitých úrovní, nějakých subosobností a James Hillman razí takový jako pravidlo, kdy říká, že když bychom vzali sen jako nějakou základní výpověď o psychické skutečnosti a ten sen chápali jako model osobnosti, tak získáme představu o osobnosti, která má mnoho imaginálních dimenzí, které jsou reprezentované jako nějakými personifikovanými obrazy. A tady ty personifikované obrazy, to znamená, že se nám nějak personifikují ty psychické síly. A především hovoří o archetypech a komplexech. Připomíná to hodně Egypt a různý staré mytologie, kdy vlastně ten jeden bůh původní se rozpadá do mnoha nějakých podosobností, podbohů, ještě podřadných dalších bohů, vlastně do něco podobného. Hele, přesně. V podstatě James Hillman hodně jako reflektuje jako posun od polyteismu k monoteismu v historii, kdy monoteismus v zásadě koresponduje s evolucí vědomí lidstva, kdy se začíná jako formovat jako pevně jako pojetí ega a jako já, individuálního já v historii, což do té doby není, kdy to třeba ještě v dnešní době vidíme třeba v arabských zemích, neříkám, že jsou zaostalí, ale tam to já spíš splývá tím kolektivem, tím kmenem. Jo? Zatímco jako pojetí individua je pozdější vývojová fáze a tam se to odráží právě ve vzestupu monoteismu. A tehdejší člověk v podstatě tu svoji psyché pojímal nebo symbolicky vyjadřoval skrze ty polyteistický systémy, kdy ty bohové reprezentují ty nejrůznější duševní, ale i kosmické síly. To je zajímavý, možná proto ty gnostici vlastně brali toho starozákonního boha jako toho falešního, špatného, že to vlastně je možná kdyby to ego, který se začalo zhlukovat z těch starověkých civilizací. Ale je to zajímavý, protože ten gnostický bůh, ten Jaldabaoth, ten falešný bůh, je ten tyran a uvidíme, že v rámci toho traumatu, té psychologie traumatu, se někdy to já vlastně vůči těm traumatickým komplexům chová hrozně tyransky, až to jako připomíná takový jako vnitřní fašistický systém. K tomu se jako dostaneme. To je zajímavý. V podstatě asi u čeho bych teda začal, říkáme, že ta duše je jako nějaká mnohočetná jednota sestávající jako z nějakých komplexů a komplex není nic urážlivého, komplexy máme všichni, jsou to určitý psychický útvary a tady ty psychické útvary se nejlíp zrcadlí ve snech, kdy poměrně jako brzo, když začneme pracovat se sny, tak si všimneme, že se nám zdají sny z určitých snových míst a v rámci tady těch snových míst se odehrává nějaký snový děj, nějaký typický snový scénář, jakoby nějaká smyčka a ten scénář probíhá mezi konstelací určitých snových postav. A celé to snový místo má nějakou určitou typickou atmosféru, nějakou energii, nějak to prožíváš. A my můžeme říct, že tady konkrétně tohleto snový místo, ten scénář, ty snový postavy, tohle to všechno opisuje nebo zrcadlí nějakou základní strukturu komplexu. Jo? Takže jako proto ten Hillman říká, že v té duši jsou různý imaginální říše. Jakoby v tom spánku se propadáme do určitých jako psychických stavů nebo jako vnitřních realit vlastně. Jako v Inception v tom filmu. Jo, přesně takhle to vypadá. A když třeba začínám pracovat se sny s nějakým klientem, tak ze začátku vlastně to vypadá tak, že ten klient přijde a teďkon je tam záplava snů, různých obrazů, symbolů, snových postav a tak. A zpočátku je to fakt takový chaos. Jo? A tenhle chaos nám připomíná jako mýtický stav na počátku světa, na počátku byl chaos. A jak víme, z tohohle chaosu potom začal krystalizovat nějaký řád, nějaký kosmos. A přesně takhle podle toho Junga potom probíhá ta diferenciace, kdy my jako pracujeme s těmi nevědomými obsahy a začneme nějak třídit a oni začnou krystalizovat a začnou se tam poměrně brzo ukazovat takový nějaký jako struktury té osobnosti, jako vystávají nějaký ostrůvky vědomí. A přesně tohleto se nám stalo s jedním klientem, se kterým pracuji asi už 3 roky se sny a těch snů jsme prošli už fakt jako stovky a poměrně brzo jsme si všimli, že se tam opakujou podobné snové postavy.
jo. Jakoby tam je určitý počet snových postav, třeba řekněme 10, ale ty furt pokaždý se jako na sebe berou trošku jinou podobu, jo, trošku jinak se tváří, ale ty je poznáš podle toho, že mají stejnou typickou atmosféru a podobný charakter, jo. A my jsme si řekli, že ty snové postavy rozstřídíme, takže ten klient je rozstřídil. A když se podíváš, tak tady máš různý takhle kategorie a vidíš tady takovou kolonku. Jo, tady jako nějaká čarodějnice, Morgana a tak dále. Tady zase jako princezna, April O'Neillová a tak dále. A ty si najednou všimneš, že ty snové postavy, jak jsou rozstřízený tady v těch kolonkách, v těch kategoriích, tak naprosto jako přesně opisujou jako strukturu archetypu. Jo. A teď, aby jsme to jako pochopili, proč je jako možný, že ty snové postavy se přirozeně jako řadí k nějaký struktuře toho archetypu, tak v podstatě ty Jungiáni si představují jako model psyché takhle nějak, jako takový vajíčko a vidíme, že to psyché má několik vrstev. Tady je vědomí, tady je osobní nevědomí a tady je kolektivní nevědomí. To je hodně jako důležitý k tomu našemu dnešnímu výkladu. A v podstatě v tom kolektivním nevědomí se nachází obsahy, které jsou všem lidem společný. To znamená, že jsou tam archetypy a instinkty, je to nějaká psychická výbava, kterou máme všichni jako lidé. Ty, já, naši diváci. A tady ty archetypy jsou jako primordiální struktury, které formují naši zkušenost, naše myšlení, prožívání. V podstatě je to jako takový pattern našeho chování, prožívání, myšlení a tak. A to dává jako krystalickou mřížku a nějak to strukturuje ten vnitřní duševní život. Jasně. Proto vlastně ty snové postavy jako typicky, jako typologicky odpovídají tady tomu archetypu. Jasně. Jenomže to, co jsme mi potom zjistili, že ty snové postavy nejsou jenom čistým stvárněním toho archetypu, ale nesou i nějakou jako osobní vzpomínku, nějakou zkušenost toho klienta. A to znamená, že k tomu archetypu se začaly jako řadit nějaké osobní zkušenosti. Takže ve skutečnosti to neopisuje jenom archetyp, ale opisuje to něco, co nazýváme už jako komplex. Jo? A komplex je v podstatě struktura, psychická struktura, která už sahá v podstatě do toho osobního nevědomí, protože jsou tam obsahy, které jsou čistě osobní, moje, nemáš je ty, nemá nikdo jiný, jsou to moje prožitky, moje představy. A tak se vlastně jako dostáváme k tomu, co ten komplex vlastně je, jakou má strukturu. Že vždycky v komplexu je jádro, takzvaný jako archetypální jádro, což je v podstatě taková gravitační čočka, si to můžeme představit, která sobě přitahuje nejrůznější jako zkušenosti, představy, fantazie, které tematicky odpovídají tomu archetypu. Takže jako dítě se narodím jako v podstatě nepopsaný list, tady s touhletou archetypální výbavou, a udělám nějakou zkušenost s mámou, s babičkou, s tetou, s nějakými mateřskými postavama a tahle ta zkušenost se začne zhlukovat kolem toho archetypálního jádra. A začne tady krystalizovat něco, co nazýváme právě ten komplex. Jasně. Takže my oblekáme ta naše osobní traumata na ty univerzální kolektivní archetypy v podstatě. Jo, v zásadě, když hovoříme o jako léčbě traumatu a jako traumatologii, tak v jádře toho traumatického komplexu vždycky se odvíjí nějaký jako starobylej archetypální příběh. Jo, vždycky to nějak jako na to nasedá. Jo, takže ty, když dostatečně dlouho očesáváš a to trauma, nějak ho jako tříbíš a pročišťuješ, tak nakonec narazíš na nějaký takový univerzálně lidský prožitek vlastně, jo. Takže tam vždycky to jako archetypální jádro najdeš. A to, co je ještě důležitý, je, že ten komplex má nějaký pocitový zabarvení. Jo, takže můj mateřský komplex má třeba nějaký specifický zabarvení, třeba smutku, jo, nebo žalu, jo, třeba otcovský, jako zase jinou citovou barvu a tak. A teďkon, jak vlastně jako vznikají ty sny, tak ty sny si v podstatě můžeme představit na principu projekčního plátna a projektoru, kdy jako to vědomí, jo, nějakým způsobem, nebo do toho vědomí, do toho snového vědomí vstoupí jako ten komplex a to funguje jako diapozitiv, kde se najednou v tom snu jako rozprostře jako
jako ten krystal, přes který se začne lámat to světlo, tak se rozprostře ten sen. Jo, takže ty snový místa s tou typickou atmosférou, s tím typickým snovým scénářem, to je v podstatě nitro toho komplexu. Jako to je ta imaginální dimenze, o který hovoří ten James Hillman. Jo? Takže ty ve snu v podstatě se propadáš do téhletý říše toho komplexu a tam si odžíváš třeba nějaký to svý trauma, nějaký komplexový téma vlastně. Jasně. Hele, mě vždycky zajímalo, ty sny jakoby schválně, nebo to podvědomí schválně s námi komunikuje tak tajemně a mysticky, nebo to jenom my tomu nerozumíme? Jak to je vlastně? Já bych řekl, že myslím si, že to je problém toho moderního vědomí, kdy já jsem přesvědčený o tom, že tehdejší člověk přece jenom jak žil blíž k tomu symbolickému archetypálnímu světu, více pohyboval v tady té imaginální říši bohů a tak řekl bych, že snu rozuměl mnohem líp, než rozumíme dneska my, zatímco to naše myšlení je hodně abstraktní. Je to, jako říká se, že v podstatě jako vyšším derivátem jako těch archetypů jsou ideje a dá se říct v podstatě jako nějaký už jako filozofický abstrakce a tak dále. Jo, zatímco ten symbol je jako nějaká živoucí skutečnost, která je jako celistvější, ale víc předvědomá a tudíž je to spíš o schopnosti jako proniknout do té symbolické řeči, jako pochopit toho, jako že ten sen hovoří symbolickým jazykem. Ne konkrétně, ale symbolicky. Jasně, z jiné roviny vlastně. Jo, přesně. Jako kde ten symbol je běžným vlastně jazykem, ale pro nás to je vlastně nepochopitelný často. Přesně, proto když vlastně vytahuji tady ty sny, jako pro mě a pro toho Jamese Hillmana je sen jako základní odrazový můstek k tomu, jak pochopit tu vnitřní rovinu duše. Jak pochopit to, protože ta duše se vyjadřuje v symbolech, sama sebe takhle jako stělesňuje, zjevuje, manifestuje a proto skrze ten obraz jako líp nacítíš, navnímáš jako ten živoucí, tu živoucí rovinu zkrátka toho našeho nitra. Jo, není to nějaká jako suchá abstrakce, jo, nějaká jako suchá teorie, ale je to všude druh umění vlastně, že ona skutečně básní. Ona vypráví příběhy a ty příběhy se nějak dotýkají toho lidského srdce. Akorát jsem se vzpomněl na ty umělce, všechny možný, vlastně jak se vyjadřují, často si myslím, že jsou to blázní magoři, že jim nerozumíme vlastně, ano. Ale oni vlastně ve skutečnosti jsou mnohem blíž tomu nevědomému, podvědomému světu, těm kolektivním archetypům a často až po třeba 100, možná 200 letech jsou pochopení, že jak to vlastně mysleli, ale ty jsou jejich současníci, to často vůbec nechápali, ta jejich sdělení. Jo, hele, potom možná jako odbíhám, ale chceme sem potom pozvat Emila Páleše a Emil Páleš, jak se zajímá o tu angelologii a tak on má nádhernou přednášku o umění, o tom, jak umělci, on v podstatě hovoří o tom, že nastupují nějaký duchové času, jo? Že nějaká kvalita času, jakoby v tom určitém historickém období působí nějaký archetyp a ten se začne nějak prosazovat. A že první, kdo ho vyhmátne, toho ducha času, jsou vždycky umělci. Že ty umělci dekády předtím začnou jako nějak mediálně jako vytahovat z toho kolektivního nevědomí nějaký obrazy. Ty lidi si myslí, že to jsou jako pošahaný blázni. A potom najednou přichází ty kulturologové a filozofové a vědci a shledávají v tom, co oni namalovali, jako naprosto neuvěřitelný úžasný koncepce, úžasný myšlenky a teprve potom jako se to jako z toho citu, z té intuice to potom přijde v tom myšlení a nějaký racionální systém. Jasně. A hele, je to tím, že ty umělci třeba často, ne říkám, že vždycky, ale často mají prostě křuplou tu psychiku. Víme, že mají velká traumata, velký psychický potíže. Často užívají nějaké látky, drogy, alkohol a podobně. Jo. Takže skrze to, kdyby trhlenu té psychiky, která tam vznikla, tak možná vidí víc to nevědomí, podvědomí. Je zajímavý, že tohle je jeden z darů toho traumatu, že potom člověk, který je nějak v základu zalečený po tom traumatickém šoku nebo té ráně, tak on je mnohem otevřenější v tím vnitřním světu, je senzibilnější, jako vnímavější a skutečně se potom stává často jako dobrým průvodcem, šamanem, terapeutem, nějakým osobním koučem a tak dále, že to je potom ten dar toho traumatu. Zase se dostáváme k tomu, jak to rozbití je neskutečně důležitý. Je to, ano, dá se o tom taky hovořit jako o pasvátném zranění. Ano, vlastně o tom dneska budeme mluvit, že? O tom kolektivním kosmickém traumatu a to je ono. To prožíváme všichni, jak individuálně, tak kolektivně a bez toho bychom vlastně třeba necítili tolik, kolik potřebujeme cítit. Přesně. Když hovořím o tom posvátném zranění, trošku jako odbíháme, ale v zásadě je to prvek iniciace, že když chlapci prodělávali iniciaci muže, tak tam často byl prvek toho iniciačního
iniciačního zranění, že buď ho jako probodli oštěpem nebo mu udělali obřízku, ale že když ho probodli tím oštěpem, tak vznikla jizva a řekli, to je děloha, ze který se rodí v podstatě tvé nové mužské já. Jo? A dokonce Hillman říká, že slovo charakter je latinsky odvozeno od slova jizva. Jo, jako kdyby to nějak budovalo ten charakter. Jako kdyby ta trauma nebo to traumatické zranění bylo jako nějakým iniciačním jako znamením zkrátka, jako nějakým jako důležitým momentem vyzrání té osobnosti. Super, tak pojďme dál, jak vlastně ty komplexy vznikají. A ty komplexy vznikají v podstatě na základě toho, že Jung to zdůrazňuje, že duše má přirozenou tendenci se fragmentovat, jako drolit, si to můžeme představit. A teďkon k té fragmentaci nejčastěji dochází na základě nějakého emočního nebo traumatického šoku nebo morálního konfliktu, takzvaný incompatibility. Jo, a teď co to ta inkompatibilita je? Jo, představ si, že ve svém vědomí budeš nějaký bigotní katolík, který odmítá nějaký hedonismus těla, nějakou smyslnou rozkoš a teď budeš jako napěchovaný nějakou sexuální touhou. Jo? A teď to bude v takém příkrym rozporu s tím tvým vědomým postojem, že ta sexualita se zkrátka odštěpí. Jo, jako a vznikne v podstatě jako odštěpený sexuální komplex, si to můžeme představit, kde jakoby ta sexualita by byla běžně součástí té vědomí osobnosti, ale protože ten člověk nemůže plně přitakat své celosti, tak tohleto se odštěpí a jako tvé sexuální já potom prodlévá někde v nevědomí. Vždycky ten komplex upadne do nevědomí, to je základ, jo, že zkrátka je potlačen a sformuje se v podstatě v nějaký ty psychický struktuře zvaný komplex, autonomní komplex, tomu říkáme. Jo, a potom jako dalším zdrojem je emocionální nebo traumatický šok, kdy ten traumatický šok je často tak jako radikální zkušenost, která se jako vymyká mezím člověka tu zkušenost zpracovat. Často se tam setkávám s něčím jako nadlidským nebo nelidským a někdy to trauma jako prožíváme jako všudy druh mystického vytržení, ale velmi temného a proto hovoříme o takzvaném mysteriu tremendum jako posvátný hrůze. A tady je důležité říct, že jako trauma není samotná událost, ale neschopnost tu událost zpracovat. Jo, to říká Helena Vojtová, pokud se nepletu, protože my můžeme třeba projít válkou, rozvodem rodičů nebo nějakým náročným rozchodem a nemusí to na nás zanechat nějaký radikální stopy. Jasně. Jo, ale může se to vymykat potom nějaký schopnosti to zpracovat. Co to znamená jako zpracovat, integrovat to? Jako běžně to mé já, jo, to má vědomá osobnost, se jako pohybuje v rámci jako nějaký mentální mapy reality. Nějak chápu vnější skutečnost, pojímám sám sebe, vyprávím se o sobě nějaký příběh, jako pohybuju se v nějaký filozofii, jo, pojetí dobra a zla. A teďkon ta traumatická událost je tak radikální, že se naprosto vymyká jako schopnosti to začlenit do toho mýho příběhu, toho životního příběhu, do toho světa toho já. Jo, a proto, že to nejsem schopen emočně zpracovat, intelektuálně zpracovat a tak dále, tak to vypadne z toho celku té vědomí osobnosti, upadne to do toho nevědomí, ta traumatická nespracovaná zkušenost se zapouzdří, vytvoří v podstatě něco jako strup, si to můžeme představit, jo, kde tam potom v podstatě nabývá nějaký autonomie a chová se potom jako takový rarášek. Ale tady je jako důležité si připomenout třeba představte si, že budete ve válce a uvidíte zavraždění malého dítěte. Jo? Setkáte se se zlem. Jo? A teďkon si vem, jako kolik intelektuálního úsilí vyvinuli teologové a filozofové na to, aby pochopili zlo. Proč se to děje ve světě? Přesně, proč jako a teď ty jsi úplně obyčejný člověk, který se tady s tím zlem setká napřímo na vlastní kůži, jo, a to se jako naprosto vymyká nejen tím emočním schopnostem to zpracovat, jo, ale i intelektuálně, protože to potřebuje změnit celý ten paradigmatický rámec. Jo, že to jako nějaký radikální i filozofický obrat a tohle znamená integrace. Jo, že se celý ten tvůj vesmír musí přebudovat, aby tohle to pochopil, aby to tam nějak patřilo, zapadlo.
Jasně, takže to je jak nějaká emočně intelektuální pucle, která prostě nezapadne do té psychiky, která už je nějak vybudovaná prostě a my ji tím pádem zavrhneme do těch ostatních puclíků a neřešíme třeba chvíli, ale ona pak postupně stejně jako žije svůj život, že a objevuje se různě ve snech a podobně. Přesně, protože to ego jako není schopno to jako do sebe pojmout, začlenit a proto to vypadne z celku té osobní, té vědomí osobnosti. Přesně tak. Že tam vlastně jako chybí ta pružnost zatím tomu ego, že my víme, že v magii, třeba v hermetismu, pracujeme na pružnosti toho vědomí, na té flexibilitě, že to vědomí často bývá rigidní a není schopný vlastně některé vlastně nestandardní události do sebe rovnou absorbovat a integrovat, tak to prostě zahodí na nějakou tu chvíli. Hele, a tady nemusíme ani hovořit o nějakém traumatu, jo. Tady stačí v podstatě, když budeš jako dostatečně bydlivej a v nějaký introspekci a nebudeš se bát v životě experimentovat, jak říká Nietzsche, nebojte se žít nebezpečně, že jo, žít ten život naplno, tak v určitém okamžiku třeba narazíš na svůj animu, o který potom budeme mluvit, že jo. Ano. A teď zjistíš prostě, že nejsi jenom prostě muž, který má pindíka, jo, ale že je prostě v tobě jako kus buchty, jo, který je navíc třeba 16, jako což mít animě rozhodně je. A jak komplikovaný buchty, že jo, ještě, no? A teď tohle to tak jako rozvrátí ten tvůj jako psychický vesmír. Jak to tam máš jako pojmout? Ano, naštěstí jsme hermetikou a víme, že jsme androgyni, že jo, jako z filozofického hlediska, ale jako tohle to obsáhnout vědomě je velmi náročný. Třeba. Ano, to emocionální zpracování bývá dlouhodobé a složité. Přesně. A potom to je jako vlastně i žít. Ono jde o to tak jako žít, jako naučit to správně žít, tu kvalitu. Ano, to je ta plochost toho Adama, o který se budeme bavit v příštím podcastu o Lilith. Přesně. No a tady teďkon v rámci toho pojetí té hlubinné psychologie je důležité si uvědomit, že když bychom si představili ten svět toho vědomí a to nevědomí jako podsvětí, jo, mytologicky jako podsvětí, že to je psychický podsvětí, tak v podstatě ty komplexy jsou něco, co upadá jako části duše do toho nevědomí, do toho podsvětí. A už se jako dostáváme k šamanskému tématu, kdy šaman navrací ztracenou část duše, jo, přijde nějaký klient, je nemocnej, šaman mu diagnostikuje, že mu chybí část duše a potom se v těch šamanských poutích vydává do toho vnitřního světa nebo do těch podsvětí a hledá tu ztracenou část duše. Což je v podstatě jako primitivní výraz pro tu léčbu toho traumatu, že ty hledáš tu odštěpenou část a navracíš ji zpátky vlastně. A nebo z toho klasického mytologického prostředí si můžeme představit, že tady ty duše jsou v tom podsvětí, jako v té říši toho nevědomí, spánku, zapomnění. Ano. A tady jako do toho to upadlo. Takže to je hrozně důležitý pro ten náš výklad potom ve srovnání s tím gnosticismem. Hodně zajímavý to spojení, tady ty hlubinné psychologie, agnosticismu a kabaly a rovnou tam vidím ty paralely, těším se, až se k ním dostaneme. Jo. Protože jakoby, to je prostě to, co v tom hermetismu děláme, že porovnáváme ten mikrokosmos a makrokosmos a ty procesy jsou obdobný, analogický. Přesně. Můžeme na základě toho, co prožíváme, poznávat ten větší celek, ale naopak i na základě nějakých konceptů, který studujeme, můžeme poznávat sami sebe. Ano, výborně. Ono totiž tohleto můžeme rozšířit, to není jenom individuální psyché, jo? Že my si můžeme představit, že jako existuje jako duše národa, duše civilizace, jo, a i národy mají svý traumata, jo, takže v kolektivním českém nevědomí se taky nachází třeba trauma Mnichova, Bílý hory, jo, a tady odsud neustále vylejzají nejrůznější démony našeho strachu, paranoje, nedůvěry a tak. A potom v ty společenský procesy vlastně jako jsou někdy o tom, že určitý skupiny obyvatel jako stělesňují tu bolest, to trauma a jakoby se dožadou nějakého práva na to být vyslyšeni, integrováni v ten celek toho českého příběhu třeba. My si to můžeme fakt představovat i v těch kolektivních rovinách. Jo. Ano, ale ego to třeba vytěsňuje, nepřijímá, to jsou různý menšiny utlačovaný, že jo, a podobně. Přesně. Super. No tak vlastně jako o čem je dneska ten spor mezi dezoláty a tou pražskou kavárnou. Jako tak dezoláti jsou všudy určitě jako stělesním té méněcennosti toho českého národa, čím pohrdá jakoby to ego té pražské kavárny, ta persona vlastně. A naopak, že jo. A naopak je to úplně... Přesně, jo. Takže tady ty duševní procesy jedou na té kolektivní úrovni. Kéž by si to všichni uvědomovali tohleto. Jak ty dezoláti, tak pražská kavárna. Ano, součástí jedné psychiky. Přesně, kdyby byl tady nějaký mediátor, třeba
moudří lidé jako my dva v demisi, filozofové. Přesně. Tak my bychom stáli v podstatě jako ty terapeuti jako na pomezí těch dvou světů a snažili se tyhle ty jakoby komplexy jako znovu sjednotit. Jo? To, co je rozštěpeno, jako, aby došlo jako k nějakému novému uspořádání. No jasně, no protože tady se začíná dělat klasická Jungova enantiodromie, jestli se nemýlím, že se to tak jmenuje, že oni vlastně vytlačují, jedna skupina vytlačuje něco, ale zákonitě se pak třeba v nějaké jiné úrovni nebo v jiné oblasti tím samým stanou. Jo, že paradoxně vlastně pražská kavárna třeba žije stejné chyby, jako dělají dezoláti, ale třeba v jiném trošku aspektu. A naopak, jo, jakože vlastně to takhle celý jako mísí zajímavě. Výborně. Super. Ještě tady v rámci toho našeho povídání je důležitý si uvědomit, jak vlastně jako to trauma jako probíhá, co se vlastně jako děje na úrovni třeba mozku a celé té duše. Když bychom si představili duši jako médium, že to je jako médium spojování, kde se jako sjednocujou nejrůznější stavy já, nejrůznější úrovně té psychiky, jo, je to zkrátka médium, tak když dojde tomu rozštěpení, tak zkrátka tady ta psyché, ten celek se jako rozštěpí na takzvané psychofragmenty nebo psychostřepiny určitý části. A teďkon duše, nebo běžně, když se setkáváme s nějakým dějištěm traumatu, nebo jsme účastní nějakého traumatického zážitku, tak máme tendenci se z toho dějiště stáhnout. Ale pokud se nemůžeme stáhnout fyzicky, před tou bolestí utéct třeba nebo si nějak opanovat, tak se stáhne vždycky nějaká část toho ega. To znamená, že to ego se musí jako rozštěpit. Jo? A dochází tomu prostřednictvím disociace, kdy disociace je jako nějaký základní trik té duše, jak se uchránit před destruktivními vlivy toho traumatu. A probíhá to tak, že jako běžně vědomé prvky, nebo prvky vědomí, jednotné prvky vědomí, jako je kognitivní bdělost, emoce, věmy, představivost a tak dále, jako v tom mozku tvoří jako propojenou síť. A teďkon, aby jako došlo k zapomnění, potlačení, v podstatě rozštěpení té traumatické zkušenosti, té vzpomínky, tak se tyhle ty jednotlivý centra rozpojí. A potom jsou jakoby roztrkány do jednotlivých oblastí těla a duše. Jako často jako ten emoční šok, nespracovaný, ty emoce, ty těžké prožitky se vrazí do těla, jo, do tělesního nevědomí, tam zůstávají. A potom máme nějaký střípky vzpomínek, jo, který se nám občas někde jako vybaví, třeba ve snech a tak. Ale to, čemu dochází, je to, že potom ta jako oddělená emoční stopa od té schopnosti to symbolizovat, verbalizovat, vizualizovat. Potom nás přepadá třeba nějaký neznámý psychický stav, jo, nějaký prožitek, ale my nejsme schopni ho verbalizovat, nejsme schopni ho ani symbolizovat, uchopit. Nevíme, odkud přichází. Nebo někdy si vybavíme nějakou traumatickou vzpomínku, ale je to čistě jenom obraz, ale nejsem schopen k ní mít ten emoční doprovod. Jo, jako je celý je to jakoby rozštěpený. I ve snech, i v bdělosti? Jo, zažil jsem třeba klienta, který mi vyprávěl fakt jako strašidelný příběh ze svého dětství. Jeden z takových strašidelných, on jich měl hrozně moc. A vyprávíme o tom, jak jeho děda před jeho očima, když byl malej kluk, zabil nějakým lanem, prostě utlouk pejska, co měl jako štěně, tak prostě ho utlouk. Tohle prostě pozoroval jako malej kluk. A teďko mi to vypráví a říká, proč brečíte, Lukáši? A já říkal, prostě to je strašný, prostě co se vám stalo. A on emočně ani ťuk, prostě jeho se to vůbec nedotklo. Jo, takže vidíš, že tady je jako nějaká jako vizualizace, vzpomínka, která nemá ten emoční doprovod, jo, který vězí někde hluboko v tom nevědomí. A potom vlastně ta integrace toho traumatu je o tom, že tyhle ty části se znovu začnou scelovat, ta duše začne fungovat jako médium a dochází k nějaký rekonstrukci té původní traumatické události, takže se jako ty střepiny znovu slepí, my si to jako vybavíme a potom je potřeba to integrovat skrze správný odžití, jo, do toho v podstatě emočně zpracovat, intelektuálně, o tom už jsme se bavili, jo, a teprve potom se to může stát jako součástí toho mýho každodenního života. Je to bolest, která už má to mý místo v té mý konkrétní životní historii. Jasně. Jo.
A teď ale čemu dochází, když tady vzniknou ty trhliny, jo? To rozštěpení, tak my nejsme schopni vyprávět jednotný životní příběh. Jakoby v tom našem životním příběhu jsou mezery, jsou tady černé díry, na které já si absolutně nevzpomínám, nevím, co se tam stalo. A tady někde, jo, vězí ten autonomní komplex, ten traumatický komplex, který se zapouzdřil sám do sebe a je hermeticky oddělený od toho zbytku toho psychického systému. A v zásadě jsou to jako neprodyšní hranice, jako víceméně prodyšní, nepropustní hranice. A tohle to se fascinujícím způsobem potom zrcadlí ve snech, jo? Kdy ta jako psyché nebo ta osobnost se nám ve snech jeví jako krajnej útvar. Jo? Takže někdy se tě jako tvá osobnost, jako celost tvý osobnosti představí jako město. Jsou tam různý baráky, různý lesy, jo? Určitý dimenze tvý osobnosti. Někdy jako dům, takže jsou tam různý patra, to jsou ty patra ty tvý psyché. Bydlí tam různý lidé, to jsou zase jakoby nějaký ty tvý vnitřní obsahy a tak dále. A potom to, co stojí vždycky za to jako zmapovat, je, když se tam objeví nějaká zeď, nebo nějaká překážka, může tam být policejní páska, může tam být ostnatý drát, nebo jsou tam zavřený dveře. A vždycky zatím to, co je oddělené od toho zbytku, tak to je tam, je v podstatě jako nějaká ta traumatická trhlina, tam vězí nějaký ten traumatický obsah. Jo? A jeden takový jako sen měla nedávno moje klientka, já to tady přečtu. A cestovala jsem kosmickou lodí, byla jsem lékař nebo zdravotník, něco takového. Měl jsem na starost péči o nemocné a raněné v mém sektoru. Chystali jsme se vystoupit v doku a jeli jsme s ostatními členy posádky výtahem, což byl můj velký úkol. A každý sektor měl svůj vlastní a museli jsme počkat, než vystoupí lidé z předchozího modulu. Rozčilovalo nás, že jim to tak dlouho trvá. Bylo důležité, abychom se nepotkávali. Pochopila jsem, že jednotlivé sektory mezi sebou mají velmi napjaté vztahy. Střih. Nějaká ubikace, slabé světlo, místnosti spojené chodbami a malými schodišti. V některých místnostech sedí lidé, jinde jsou postele. Na jedné posteli leží nemocný muž. Nebyla jsem si jistá, co chce, tak jsem ho uspala injekcí. A tady ten sen říká, že ta osobnost se nám představila jako kosmická loď. Ano. Jo, jako celek. Architektura ty psychiky. Přesně, přesně. A jsou tady jakoby jednotlivý ubikace a ty ubikace jsou zabydleny nějakými lidmi. A mezi těma ubikacema nebo těma sektorama jsou nějaký napjatý vztahy. Což jsou v podstatě ty komplexy, si to můžeme představit. Ty komplexy mají nějaký svý obsahy a ty komplexy mezi sebou mají nějaký napětí. Jo, je tam nějaký konflikt mezi nima. Důležité je, že ta klientka tam chodí jako lékařka, to už ukazuje na to, že ona to začíná léčit, uzdravovat, spojovat. A potom tam dorazí do té místnosti, kde je ten nemocný muž, což často ty nemocní lidé tam představují to jádro toho traumatu. Tam je něco nemocného a je potřeba to uzdravit. A to, že tomu dá injekci, tak někdy zkrátka, když proděláme to trauma, tak se děje to, že jakoby ten emoční systém, to emoční prožitkový tělo prostě je vypnutý. A někdy se to zdá, že ten člověk má pocit, jako kdyby byl odtržená hlava od těla. Jo, aby to nebolelo, tak zkrátka to vypne, tu bolest, jenomže on to vypne úplně všechno. Ty nejsi schopen hluboce prožívat lásku, štěstí, radost, okouzlení, prostě neprožíváš. Jo? A takhle fungují ty injekce, jo? Že to je ta anestezie. Jo, že to je uspaný. Aby to nebolelo, tak se to uspí. Je to v rámci obrany toho těla, protože ví, že by to třeba neunesl ten člověk? Jo, teď příklad třeba, že by tělo ví, že by třeba to nedal tu událost, že by třeba dostal infarkt z toho, nebo nevím, skolaboval a podobně, že to jako utlumí na podvědomí úrovni ty fyziologické reakce. Taky asi, ale určitě jako ten psychický šok, to, co si utrpěl během toho traumatu, je takovej nářez, jo, že tohleto, když to integruješ, když probíhá už jako to zpracování, když se toho začneš dotýkat a začne to jako vytékat jako ten hnis, tak sám víš, jak je to strašně jako náročné. To intenzita obrovská. No. Přesně. A hlavně zajímavé je to spojené s tím tělem, že to je zapouzdřené v tom těle a ty vlastně i to tělo necítíš, no, nebo neprožíváš, jako kdyby se byl jako derealizovaný prostě. Jsou silné záležitosti tady toho, už mám tady z toho takovou husinu, už jsem párkrát z toho měl tady z toho našeho rozhovoru, jak se vybavuje člověk ty svoje věci, tak se mu občas udělám dlo. OK,
Teďkon možná by stálo za to říct, že tady ty komplexy, jako co by ty psychofragmenty, psychostřepiny, tak oni nevytváří jenom tady ten psychický útvar, jo, ten zhluk kolem toho archetypálního jádra a tak dále, ale Carl Gustav Jung se teoreticky jako ptal, jestli je možný, že ty komplexy můžou mít svý vlastní vědomí. Jo, a to, co on bezpečně vypozoroval, je, že ty komplexy se nám ve snu zjevujou jako ty určitý osobnosti nebo ty snové postavy. Jo, a víš, že ty snové postavy se fakt chovají autonomně, úplně nezávisle na tom já, jo. A jako mají svůj vlastní charakter a tak. A jeho teorie vlastně jako vychází z toho, že největším komplexem v tom psychickém systému je ego komplex. Jo? To je to, co teď tady s váma mluví, to je v podstatě ego komplex. Jo? A protože to je největší, tak má v sobě nebo pojímá do sebe nejvíc psychické energie. To znamená, že když má nejvíc psychické energie, tak má na své straně největší podíl vědomí a svobodné vůle. To znamená, že on je takový jako vrchní arbitr, v podstatě jako mediátor těch různých psychických procesů. Já mám nějakou svobodnou vůli ve vztahu ke svému nitru a vnějšímu okolí, jo? Protože mám ten komplex je největší. A jenomže čím větší ty komplexy jsou, tím víc do sebe pojímají taky psychické energie. To znamená, že psychická energie pro něj není nic jiného než vědomí, takže ty komplexy mají svý vlastní vědomí, jsou to v podstatě jako dílčí části osobnosti, nebo jsou to takzvaný malí lidé, jo, a to, co on vypozoroval, je, že ty komplexy můžou být v příkrém rozporu s tím egem, takže ty třeba v egu budeš třeba ten jako bigotní katolík, který si myslí, že je bez hříchu, a teď tam budeš mít komplex naprostého zvrhlíka, jo, který by prostě koukal třeba jenom na porno, prostě, a nebo si všim třeba, že jeho klient třeba byl nekuřák, byl to takovej střízlivý člověk a teď jeho komplex, když začal mluvit v té terapii, se začal vyjadřovat, tak si chtěl zapálit, jo, nebo si chtěl třeba na kokain, jo, a najednou se vlastně jako ty psychické útvary fakt jeví jako takový rarážci, takový strašidla v tom našem domě a on si všiml, Jung, že někdy ty komplexy fungují i jako synchronicestně, že působí na druhý lidi, to se děje v přenosu, že druhýmu předáš svůj komplex, on tě ho potom začne přehrávat, anebo se začnou jako synchronicestně konstelují hrozně divný energie, jako kdyby se tě přehrával třeba to původní trauma furt dokola. Jakože to tam doprovodí do toho člověka z toho kolektivního nevědomí vlastně, se kterým se propojený a ten člověk to chytne z toho svýho napojení na to kolektivno tam vlastně chytne, jako kdyby ten tvůj komplex a začne ti ho hrát. Přesně. Protože se zblížili. Já mám třeba klientku, se kterou už pracujeme 2 roky a jsem hrozně jako pyšnej na to, jaký ohromný udělala pokroky, ale třeba fakt jenom rok nám trvalo, než si jako plně zvědomila, že to, co ona dělá, je to, že nasává vnitřní obsahy druhých lidí a neustále jim je přehrává. Ano. Jo, takže v tom jako přenosu ty partneři třeba předali nějaký svůj trauma, nějaký komplex a ona jim potom v podstatě dělala takový konstelace naživo, jo. To je zajímavý, ale ono vlastně mě napadá, že když mají vlastní energii, vlastní vědomí, tady ty traumata, tak mají i vlastní vůli. Že? Ano, přesně. A kolikrát my si myslíme, že něco chceme a něco děláme, nějak jednáme a pak nám něco cvakne v hlavě a tady to trauma nebo komplex převezme kontrolu a realizuje tu svoji vůli. Přesně a jak to, že je tak silný, ale to naše ego je tak malinký opravdu oproti tomu obrovskému množství vězněné energie tím podvědomím? Takhle, ano, čím větší ten komplex je, tím větší má na své straně jako podíl té psychické energie, to znamená, že může nějakým způsobem jako vzdorovat tomu egu. Běžně se říká, že ty komplexy narušují naše vědomí, naší paměť a naší vůli. Jo, takže to ego má třeba nějaký záměr, hele, chtěl bych třeba být bohatý a šťastný, jo, ale protože tam je vězí nějaký trauma, kdy si, nevím, třeba ve svém dětství nikdy neprožil štěstí, blahobyt, lásku, přijetí a tak dále, tak něco v tobě jako neustále jako blokuje tu snahu dosáhnout toho štěstí, blahobytu, nějaký životní radosti, jakoby ruší tady ten výkon toho ega. Do té doby zkrátka, dokud to neintegruješ, dokud jako nepřijmeš to, co si vytěsnil nebo potlačil, to, co vypadlo z té vzpomínky na to, že tady byla nějaká jako bolestivá dětská zkušenost. Jasně. Jo. To jsou ale obrovský latentní energie, které tím pádem tam jsou vězněny. Že? Přesně tak.
Vlastně to je smyslem té psychoterapie, co děláš vlastně, nebo co děláme všichni, buď ten šamanismus, nebo další metody, že vlastně uvolňujeme tyhle ty zablokované energie. To je zajímavý. Přesně. No a teďkon, když jsme jako řekli, že ty komplexy jsou v podstatě takový jako malí lidé v nás, takový rarážci, co tam straší, haraší v tom našem vnitřním domě, tak se jako dostávám k něčemu, co nám připomíná mnohočetnou poruchu osobnosti, kdy mnohočetná porucha osobnosti je extrém tady toho normálního stavu. Hele, tohle, co jsem tady popsal, je v podstatě jako běžný stav normálního člověka. Ano. Jako každý z nás má nějaký komplexy, ne nutně, který vznikly jako z nějakého traumatického šoku, ale třeba z toho morálního konfliktu, jako z neschopnosti žít tu svoji celost té osobnosti, z nějakého emočního šoku a tak. Ale potom u té mnohočetné poruchy osobnosti to je patologie, která vzniká z raného traumatu, nejčastěji ze sexuálního zneužití. A tady to trauma zablokuje schopnost té psyché scelovat, zkrátka integrovat, integrační schopnost psyché. Jo, takže ta duše se furt drolí, ale nemá schopnost se scelovat. Tohle je tam nějak zablokovaný v důsledku toho traumatu. A teďkon, jak tomu dochází v tom raném dětství, tak v tom raném dětství se teprve to ego, co bude jako tou dominantou toho vědomí, teprve formuje. Takže je to prostě malinký, křehký ego. A teď v důsledku toho traumatu se rozštěpí a vzniknou v podstatě jako třeba 2 stejně velký komplexové struktury. Jo? To znamená, že tady najednou vznikají 2 stejně silné osobnosti. A poznal jsem člověka, který jich má 8. Jo? To je zajímavý. Jo, 8 v jednom těle a těm osobnostem se říká altéři a prostě tě funguje to tak, že máš nějaký spouštěč, nevím, vůni, nějaký slovo, co se stane. Seděl bych tady já, jako Lukáš Karas, pocházím z Plzně, jo, je mi 37 a tak. Jasně. A najednou by se proběhl ten spouštěč, došlo by k tomu switchi, to switchne a najednou tady bude sedět Klárka, bude úplně jinak intonovat, jo. Ahoj, já jsem Klárka, pocházím z Brna a mám tatínka, maminko a miluju jednorožce, jo. Ano. Jo, a potom by se to zase přeplo a byl by tady Pepa z Horní Dolní, co má prasečák a miluje traktory a úplně by intonoval jinak gestikuloval a potom by se přepnul zpátky. A mezi tím by proběhlo třeba 30 minut, kdy byly tady ty 2 osobnosti, ale já bych si na těch 30 minut absolutně nevzpomínal. Nevím, co se stalo. Měl bych v okno. Jo. To je děsivý. To je fakt děsivý. A teď bychom to potom rekonstruoval. Hele, byla tady Klárka, byl tady Pepa, jo. A jasně, tak, ale bys matně vzpomínal něco. A jo, takže to je v podstatě mnohočetná porucha osobnosti a tam jako dojde k tomu, že fakt ty jako komplexy, ty altéři jsou neprodyšně od sebe oddělený. Jako je tam neprodyšná jakoby membrána, hranice, která jako není schopná je spojit. Jo? Nebo takhle, když jsem se bavil s tím mužem, co mi říkal, co měl těch 8 osobností, říkal u něj konkrétně, mu jako ty psychiatři doporučili, že je lepší to jako neusilovat o to spojení, že ta jeho reakce jako na to trauma jako to zablokovala tu schopnost té integrace. Jo? Neříkám, nejsem na to odborník, jo, ale takhle mi to tlumočil ten klučina. No a teďkon se dostáváme k něčemu, co už hodně jako souvisí s tím gnosticismem, kdy nebo máš nějakou otázku, Denisy? No já tady jsem koukal na ten tvůj kaduceus na tričku. To vypadá hodně zajímavě. Jo, to jsem si vzal, právě jsem dostal od přítelkyně, Vánocu, i to tričko jsem dostal. A právě k našemu podcastu. No právě hermetický podcast, takový kaduceus. Teď jsem si toho všiml, vůbec jsem si dneska nevšel, to jsem se na to zakoukal. Teď. No. Takže tím jako děkuju svý ženě, jako mám úžasnou ženu, dávám úžasné dárky. Ví, co ti udělá radost. Přesně. A teď se dostáváme k něčemu, co hodně souvisí s tím gnosticismem. Daniel Kalšít napsal úžasnou knihu, která se jmenuje Vnitřní svět traumatu a on si všimnul, že když dochází v dětství k traumatu, tak jak se rozštěpí ta osobnost, tak má tendenci se uspořádat, ty psychostřepeny se mají tendenci uspořádat do nějaký konstelace, jako často diády nebo syzygie, jako jsou nějaká diáda, dualita je tady. A jedna ta část té osobnosti začne progredovat. To znamená, že se předčasně vyvíjí, jako že to dítě je předčasně zralé. Jo? Často je to v důsledku toho, že to dítě je parentifikovaný, to znamená, že dělá rodiče svým vlastním rodičům, nebo se z něho stává takový people pleaser, který má za úkol všechny potěšit, emočně utěšuje, jo? Nějak finančně může stabilizovat. Zkrátka, je to nějaká část, která se vyvine proto, aby zajistila přežití.
tady ta část, se kterou se ten traumatizovaný člověk stotožňuje beze zbytku často, je falešné já. Tady ta část osobnosti by vůbec nevznikla, kdyby nebylo potřeba se adaptovat na to traumatické prostředí. Jo? To je zajímavý. Jo, a sám jsem to prožil a je to fakt teda jako neuvěřitelné, když se uvědomíš, že to, co si myslíš o sobě, že jsi ty, ve skutečnosti v podstatě jako ty nejsi. Jo? Že si, řekněme, jenom takový pakloub, který vzniknou v důsledku nějakého hlubokého traumatu. Ale jsi s tím bytostně stotožněn. Ano, přesně. A takže tady ta pregradovaná část se stala takovým ochráncem, s tím pracuje IFS, což je jako vnitřní systém rodiny. A potom je tady uvnitř se stáhne self, což je to duchovní jádro, který regreduje často jako nějakou dětskou úroveň a ve snech se tady tohleto dětský nebo tohleto duchovní jádro, to self, zjevuje jako nějaký malý dítě, často nějaký feminní nebo nějaký jako zraněný zvířátko, nějaký domácí mazlíček. A tady ta progredovaná část nabývá nějaký archetypální dimenze, nějaký všemocný bytosti, nějakého mocného čaroděje, mocný čarodějky, dobrotivý matky, víly a tak. A vzniká něco, co se potom jako v zrcadlí ukazuje v těch pohádkách, že to, co je to bytostní jádro, musí zůstat v tom nevědomí a stažený z toho světa. V podstatě jako ono je obehnané takzvanou jako traumatickou membránou, jako ty se cítíš odštěpený od té reality a žiješ taky jako vnitřním světě fantazie. Jo, to dítě jako ponořený prostě samo v sobě a nějak se ho ta vnější realita nedotýká, jako by se oddělilo od něho. A potom úkolem tady toho archetypálního strážce, který má obojakou polohu, je, aby to self se znovu nezapojilo do prožívání té vnější reality, protože ta vnější realita je nebezpečná. Tam tě můžou traumatizovat. A vypadá to jako třeba taková Gotel a Locika, že Locika je zakletá v té věži a ta Gotel se o ní stará, jo, nebo princ zakletý v kamenných, v železných kamnech a je tam nějaká dobrotivá mateřská postava, která se o ní stará. Jo, je tady jakoby ten princ a nějaká drak nebo něco, co ho chrání, jo. A tohle to funguje do té doby, dokud to jakoby se nezačne buď uzdravovat, nebo to archetypální nebo to bytostné jádro se znovu nechce začít podílet na tom vnějším světě. V tu chvíli se z toho dobrotivého strážce stane démonický archetypální pronásledovatel, který začne tohleto jádro znovu tyranizovat. Někde je to tak, že jako ty traumatizovaní lidé ví, že mají v sobě něco jako velmi křehkého, citlivého, zraněného, dětského. To jsou oni se s tím nestotožňují. Často tím velmi pohrdají. Jo, to je prostě taky to méněcen, co si prostě jako ve mně takový hovno vlastně. Jasně. Jo, a když tohle to znovu začne ožívat, tak se potom jako v těch snech začne objevovat to, že jakoby ta démonická postava začne jako retraumatizovat tady to dětský jádro. To znamená, že vyvolá ty původní vzpomínky na to trauma a připomene tady tomuhle vnitřnímu jádru to, proč není dobrý opouštět tady tu vnitřní skrýš. Jo, a často jako znovu se to zamrzne. Mně se to třeba dělo, když se mi otvíralo srdce vlastně, jo, protože jsem byl zraněný hodně z té vztahové oblasti a když se mi začalo otvírat srdce, tak přišel tady ten démonický ochránce a to jako kdybys tam slyšel jako jiný hlas, velmi démonický, velmi strašidelný a začal ti jako připomínat, co všechno je nebezpečné na té lásce a proč není dobrý těm lidem důvěřovat. Jo, často takový paranoidní hlas, jo, který tě předkládá nejrůznější obavy, jo, připomíná ty jako traumatické prožitky a tak dále. Nebo tě ji ponižuje třeba, Přesně, no ty druhý, který třeba miluješ a tak. Je to velmi děsivý. Takže to jenom takhle jako na okraj, ale to, co je zajímavé, že my jsme v tom snu předtím u té klientky měli, že ona píchá tu injekci tomu nemocnému člověku. Tady, když to bytostný jádro toho člověka se začne probouzet, tak se často objeví tady ten démonický strážce a začne uspávat tady to dítě. Jo, dá mu injekci, mu podá nějaký drogy a mně se tam třeba zdálo, já jsem tam měl vždycky jako vnitřní holčičku, kterou jsem musel jako zachránit z takových katakomb nebo různých takových jako vojenských komplexů a tak. A nějak jsem ji tam odsud vysvobozoval. A když už jsem ji jako vyváděl ven, tak se objevil tady ten démonický strážce, mě jako píchnul injekci a jí podával jako jed. Jo? Jasně. Jo. A tohle už má hrozně jako blízko k tomu gnosticismu, kdy
tady ten princip je takový, že potřebujeme to, co se dostává do toho vědomí, znovu stáhnout do toho nevědomí, uspat to, aby to spadlo do toho zapomnění. Je potřeba to anestezovat, aby anestezie, aby proběhla. Proč? Protože se spolu s tím probouzí ta původní bolest, jo, takže je potřeba podat ten lék utěšující. Jo, spej, neciť, jo, nemiluj. To je neschopnost té konfrontace, že jo, proto dneska ty lidi často tak berou antidepresiva, které jenom potlačují vlastně jakoby ty symptomy, že jo, ale vlastně nejdou k tomu jádru, protože lidi nechtějí se konfrontovat s tou skutečnou bolestí v sobě. Ano, na tohletom principu vlastně jako funguje tady to podávání těch drog, jedu a tak. Máš tomu nějaké otázky? Napadá ti něco k tomu? Hele, teď momentálně ne, je to strašně zajímavý téma, takže poslouchám, vnímám, do toho se mi vybavují různý mý věci, jo, takže vlastně jako člověk poslouchá to, co říkáš a myslím si, že i naši diváci to mají podobně, že určitě to co si teď během 20 minut odpřednášel, že jim jako zarezonovalo se jejich zkušenostmi a mě taky, takže vlastně prožíváme nějaký svý věci během toho, co říkáš, takže si to tak jako porovnávám a skládám a má to takový jako i terapeutický význam, takže jako super, poslouchám tě a baví mě to. Jo, tak to mám radost. Možná doporučíme našim klientům, že když by měli nějaké otázky, protože tohle je jenom takovej úvod, jo, ta tematika je strašně komplexní, určitě tam máte spoustu otázek, třeba jak pracovat tady s tím démonickým ochráncem, jo, to je jako velmi velký téma, takže byste chtěli prostě, tak se můžete ozvat mě, Denisovi a můžeme si o tom buď popovídat, nebo může natočit nějaký další díl. Ano, my jsme si vlastně i říkali, že bychom mohli natočit nějaký speciální video jenom na odpovědi na otázky, které by vás zajímaly, že byste napsali do komentářů nebo nám osobně a my pak uděláme půlhodinový video, kde na ty otázky rádi odpovíme a popovídáme si o těch tématech. Přesně, to by se úplně hodilo. Super. Tak a teď jsme v zásadě popsali jako tu teorii toho komplexu. Vidíš, že to je furt jako teorie, jo? Furt je to nějaký abstraktní teoretický rámec, ale teď se na to podíváme jako prismatem těch snů, protože ty sny právě říkají, jak to prožíváme, jak to vlastně chápeme, jaký je ten vnitřní svět toho traumatu. A řekli jsme, že ty odštěpený traumatický komplexy se v těch snech jeví jako nějaký zablokovaný oblasti zdí, je tam nějaký ostnatý drát. Někdy třeba se děje to, že ta osobnost se nám objeví jako kontinent a ten autonomní komplex jako nějaký ostrov v moři, že to je něco odděleného. A tam se potom odehrávají nějaký strašidelné věci a tak. A někdy se to objeví ve snech jako 13. komnata. 13. komnata je z pohádky o Modrovousovi, kde byl takový jako psychopat, který vraždil ženy a zatím byli, zatím v té 13. komnatě byl ten důkaz toho jeho šílenství vlastně. Ano. Ale někdy tady ten Modrovous je vykládaný z pozice té traumatologie, že ten Modrovous je ten démonický ochránce, který chce zabránit tomu tomu vědomí, aby se rozpomnělo na to trauma, aby nevidělo, co se stalo. Jo, to jsou ty rozštvrcený ženský těla, jo, že to je to trauma, to je to rozštěpení tam. Ano. Takže proto on chce po té dívce, aby se nekoukala za ty dveře, ale ona se tam podívá a když už to vidí, rozpomene se, tak on ji chce vlastně zabít. Jo? A nebo někdy se nám to může jevit jako šípková růženka, že to traumatizovaný vnitřní jádro duchovní spí jako šípková růženka. Kolem jsou ty obrany toho traumatu, to je ten šípkový keř. Jasně. Takže to ti potom říká, když jsi terapeut, vlastně jako čím se vším musíš prosekat, jo, aby si se jako dostal. Ale i ten klient, on se musí jako prosekat tady k tomu, co tam spí, přes tyhle ty mohutný trny, ty obrany. A probudit to, jako, jo, ten polibek, to je tam ta láska. Jemnost. Přesně, jako, že ta Ursula Wirtz říká, že to trauma a to rozštěpení je jako nějaký jako všeho všudy druh nějaký extrémní bolesti, jo, druh možná nějaký sebeagrese, která roztrhá tu duši a že právě opakem toho hojení je ta láska a soucit. Láska a soucit v podstatě to znovu sjednocuje, dává dohromady. To doplňuje, vlastně. Jo. Takže s touhletou láskou musím probudit tu šípkovou růženku. Takže máme tady jako zavřený místnosti a v nich se nachází nějaký ten traumatický obsah. A pro mě jako asi jako nejsilnější jako obraz, který jako vypovídá tady o tím, takhle to vlastně jako někdy vypadá v těch snech, je to obraz od Julii Litvinovny,
A v zásadě podle mě krásně vykresluje to, o co jde. Takhle, když vniknete do té uzavřené místnosti, tak se tam objeví tady ty andělé. Vidíte, že mají přelámaný křídla, jsou přivázaný nějakému tomu radiátoru a jsou tady někde i ty jehly vlastně. To je neskutečně silný obraz teda. Je. A ty vidíš, že původně jako to čistý, duševní nebo duchovní bytostný jádro toho člověka, ten anděl vlastně má přelámaný křídla, že to je ten vlastně jako pád toho člověka. Jo, to je ten pád kosmický. A v důsledku nějakého toho strašného traumatu vidíš, že je tady jako přivázaný, že je jako nějaký jako strašlivý nesvobodě. Jsou mu podávány tady ty léky nebo ty jedy, aby to leželo v tom spánku, jasně, v tom zapomnění, v té smrti, jo, nedošlo k tomu rozpomenutí a celá ta místnost vlastně vypadá jako peklo, jo, jako čistokrevný peklo, jo, místo bez lásky. A jak říkají právě teologové, peklo je místo, kam nedosáhne boží láska nebo kde není Bůh. Ano. A to, co já jsem jako vypozoroval při té léčbě toho traumatu, že to není ani tak o tom, že já bych zakázal Bohu, aby mě v těchto oblastech nebo v této jako dimenzi mý osobnosti miloval, ale že já jsem nad sebou pronesl v důsledku toho traumatu nějakou kletbu. Jo, řekněme, že budeme mít třeba ženu, kterou znásilnil nějaký muž a někdy se jako děje to, že ona sebou tak opovrhne a začne se tak hluboce nenávidět, proklínat za to, že ona je byla přeci tak slabá a dopustila to, aby se jí to stalo. Ano. Takže opovrhne, jako začne jako pronásledovat sobě vnitřně tuhletu oběť. V podstatě jako sama na sobě páchá to, co se jí potom stalo. Jasně. A tahle ta část jako je potom nějaký milost, nějakým nemilosti, nějakým vyhnanství. Ztratíš mi tu víru v sebe vlastně, že jo? Ta ztráta víry v sebe, že ta část je hodnotná a plnocenná, tak vlastně tím ji zatratíš, že jo? Přesně, je tam jako určitý druh vyhnání z ráje, že my tuhletu část skutečně jako vyženeme jako do nějaký vnitřní pustiny, jo, do nějakého místa bez lásky, kam nedosáhne zkrátka ta naše milost. Jo? Ale tím se už říká, o co jde vlastně, jako jak se tyhle ty části vykupují. Vykupují se skrze tu milost. Skrze to, že z nějakého soucitu, jako pochopím tu ohromnou bolest, ten hluboký příběh tady téhletý části, co prožila, jo, a skrze tu nádobu toho srdce vlastně to obejmu a jsem potom schopen integrovat, jako mít k sobě ten soucit vlastně, jo. To je silný, přichází takový ty kristový energie a o tom je právě ta gnóze, že my jsme zvyklí dneska vidět na andělu tamhle, že lidi řvou, jak Kristus je zachránil ze všech jakoby hříchů a že už nemusí nikdo nic dělat, ale tady ten veškerý křesťanský nános, který z toho vzniknul, tak stojí na těch gnostických základech, že, který byl o tom jako proniknutí té lásky transcendentní do těch temnot. Vlastně. Přesně. A tady už se jako dostáváme k tomu, že to jako ten gnosticismus, křesťanství není jako nějaký jako abstraktní jako teologický systém. Tohle je něco, co se děje v nás. My tam máme ty svý soukromý pekla, my tam máme ty svý jako místa bez lásky, kam jsme vyhnali tyhle ty zraněný části, kterými pohrdáme, pronásledujeme. My jsme často tím jako démonem tím Jaldaboatem, který pronásleduje tyhle ty odštěpený vnitřní světla, jo, a nehodlá je vpustit do toho celku té osobnosti toho pleromatu, zkrátka. Jo, a když se někdy na to koukáš, potom jsou třeba takový sny, kdy vlastně jako velmi laskaví lidé, srdeční, hluboký, citlivý, se jim potom zdají sny o tom, kde je tam koncentrační systém, oni jsou tam jako takový náckové, jo, který jako pronásledujou jakoby tady ty oběti a potom, když to konstelujeme, pracujeme s tím, tak zjistí, že tam skutečně něco takového je, že ten člověk nikde pronásleduje sám sebe za něco. Jo, buď nějaký morální prohřešení, pocit viny, jo, že nějak před sebou selhal, nemá se někde rád, jo, a zbudoval si tam tenhle ten koncentrační malej fašistický stát vlastně. Jo. To je vtipný. Jo. A pak dosáhneme takového levelu toho traumatu, že to celý promítneme podobně třeba jako Hitler a lidi kolem něj do vnější reality. Přesně. A to trauma má takovouhle moc. Přesně tak. Jo, já když jsem se jako tam jako u té hlubinné psychologie, to je fakt zajímavý, že ta hlubinná psychologie je vlastně jako veskrze demokratická. Ona říká, ten Hillman to říká, že všechny ty psychické části se musí podílet na správě toho celku. Ano. Všechny musí být vyslyšený. Jo, mám tady jako nejrůznější archetypální dimenze, mám tady ty komplexy a všechny se mají nějak v rámci možnosti nějak shodnout, být sám se sebou zajedno vlastně. Ano. Ale stejně tak máme ty předpoklady pro tu totalitu v sobě. Jo, kdy to ego
jo, tady ten vrchní fašista se rozhodne jako zmocnit se toho psychického systému a vyloučit ty nechtěný, nemilované části do toho pekla a sami pronásledovat. No jasně. Tak stejně jako v průběhu lidské civilizace, její vývoje a historie se střídají různý typy a formy vládnutí, tak podobně i v našem vývoji jako člověka od dětství až po dospělost se taky střídají různý strategie přístupu třeba k sobě, ke svý psychice, ke svým vnitřním menšinám nějakým. Přesně tak. Potom třeba s tou Lilith to hodně souvisí, že to je jako kvalita, feminní kvalita, která dlouho byla vyhnána v podstatě jako do toho psychického bezdomoví. Ano, až v tom 20. století, že se to začalo vytahovat teprve ven, že jo, přitom už jako od nějakého prostě starověku je to docela silný. To už bych předbíhal, ale i tu Lilith, jako ten gnostický, nebo ten kabalistický systém jako vykupuje tou láskou. Jo, jako tu padlou šechinu vlastně. Se dostaneme už k tomu gnostickému systému, té gnostické kosmologie a nejdřív bych řekl právě tu korespondenci. Proč to tady říkáme? Že právě ta hermetická, nebo ta deska Herma Trismegista, nebo smaragdová deska, říká jak nahoře, tak dole, jak uvnitř, tak vně. Takže ty hermetici razí právě to pravidlo té korespondence, že to, co se odehrává na té vnitřní rovině, se jako promítá do té kosmické dimenze, nebo naopak to, co se odehrálo na té kosmické makroúrovni, se odehrává i v člověku. A přesně takhle k tomu přistupují ty gnostici, kdy říkají, že právě jako na počátku došlo k nějakému kosmickému traumatu, že byla tady jako nějaká jednota, která se rozštěpila na tisíce fragmentů různých světel, částí, které upadly do toho nevědomí, jako do toho kosmického nevědomí. Tam jsou nějak zajaty, jo, jsou tam nějaký démoni, kteří brání tomu návratu těch světel do té jednoty. A existuje tady ta nápadná podobnost. Ale nejdřív bych jako začal u starších náboženských systémů, kde v podstatě v mnoha různých náboženstvích je nějaká prvotní kosmická bytost, Ymir, Panku, Goyomart, Adam Kadmon, přesně. A tady ta prvotní bytost je obětována a z jejího těla je potom vystaven v podstatě kosmos. Jo? A máme třeba tady Ymira, kdy to byl oboupovolaný obr, který ho obětoval Odin spolu se svými bratry a z jeho těla potom vystavěl ten Yggdrasil o těch 9 světech, ten kosmický strom vlastně. A nebo máme třeba Tiamat, což byla prapůvodní, chaotická feminní bohyně, kterou přemohl Marduk, sluneční bůh, a z jejího těla potom vystavil ten svět. A je to v podstatě situace, když z toho chaosu vzniká ten kosmos. Ano. Vlastně. I v egyptské mytologii to máme, že Osiris byl vlastně rozdělen na nějakých 15 částí plus minus, v různých mytologiích to jinak, ale a pak i si to skládala dohromady postupně. Že? Geniální. Proces dezintegrace, proces zpětné integrace vlastně. Přesně. A fascinující, že mám klientku, na ní jsem hrozně pyšnej, jaký pokroky udělala. Pracujeme právě s traumatem a poznal jsem, že tam prostě půjde o trauma hned od začátku, protože ona přišla s tím, že si jí zdál sen. V podstatě tady o tom Osirisovi, který ho roztrhal ten set a Isida ho potom skládala, jo. A úplně to korespondovalo, jo, s tím, co mi potom popisovala za prožitky. Tak jsem jí říkal, víte, to vypadá, že možná teďkon bude čas jako znovu sjednotit to roztrhané tělo. A ona, myslíte, to jako zajímavý a tak. A postupně, jak pracujeme ty 3 roky, tak jako dochází k tomu scelování toho roztrhaného Osirida. Jo? Takže jsem věděl, že tam jde o nějakou traumatickou událost a znovu sjednocení té rozbité duše. A potom vlastně, to je důležitý říct, že tady ty prvotní náboženské systémy jako k tomu rozdělení té prvotní bytosti přistupují jako k nějakému stvořitelskému činu. Takže vidíme, že tady je jako nějaká jednota, jo, jako je psyché, jo, je v jednotě, dojde tomu traumatu, se rozštěpí ta celost, ale tady jako rozdělení toho prvotního člověka jako stvořitelský čin z jednoty se stává nějaká mnohost. Jo, vznikají rostliny, zvířata, nejrůznější bohové, duchovní bytosti, lidé a tak dále. Jasně. A oni to chápou veskrze pozitivně, jo, že je potřeba takovýhle prvotní oběti. Což jako vrhá docela zajímavý světlo i jako na to trauma, ne? Jakože, že se možná i na to může koukat nejen, že to je něco nešťastného, ale že jako může dojít k nějakému
nějaký reintegraci, možná v nějaký jako širší, větší celek? Tak my to vnímáme nešťastně asi, protože my jsme ta částečka, že jo, která ztrácí to spojení s tím celkem a tím pádem je nešťastná, že jo, jakoby. Takže možná proto, ale celkově, když se povzneseme vlastně a vymeditujeme do stavu, kdy jsme schopni vnímat celek a ty naše traumata začínají dávat smysl, tak možná pak je to veselější. No. Jako samozřejmě to zní velmi necitlivě vůči lidem, kteří to trauma prožili, že to je jako kreativní proces, to takhle jako nazvat. Ale je zase pravda, že lidi, kteří potom už to mají zaléčený, jo, v zásadě už jsou stabilizovaný, tak řeknou, že jsou za tu zkušenost, ne že rádi, jo, ale že je velmi obohatil. Jo, že jako přinesla i jako nejen mnoho bolesti a strastí, ale i jako mnoha jako dovedností a kvalit a poznání a zkušeností, které běžnému člověku třeba nejsou dostupné. Drazí přátelé, děkujeme vám za pozornost a pokud se vám video líbilo, budeme rádi za váš like a nezapomeňte dát odběr. Zbytek videa najdete na herohero.co, Jinosvět, podcast o hermetismu a hlubinné psychologii. Těšíme se na vás příště, srdečně zdraví, Denis a Lukáš.